Svoboda. Už zkusil vypálit a je to gól. Slovensko vede 1-0. Fantastický Lacu zákrok proti Reedově straně, ale teď je to gól. Garrison prostřelil slovenského golmana. Pozice a je to gól, Kanada vede 2-1. Kterou zastavil Laco, Burrows už natahoval ruce po backendové kličce, ale tento pamlsek mu z tyčinky doslova sebral slovenský brankář. Pěksová střela a puk je v síti. Burrows. Ještě jedna střela, je to gól.